Zdar, kámo, jsem rád, že zase přišel. Co budeme tenhle týden dělat? Tak nějak přemýšlím, co vymyslet. Člověče, tenhle týden byl takový zvláštní. V začátku týdne to bylo takový hodně divný. Měl jsem takovou nějakou zvláštní depku. Jenom jsem tady prostě seděl a buď jsem hrál na kytaru. Jsem prostě se nudil a poflakoval. No hrůza děs. Asi po dvou, po třech dnech takovýhle debilní nálady. To mi zdá strašně zvláštní sen. Takový katastrofy, kolik jsem tam viděl. Jsem v životě snad jako se nedokázal ani představit to. Já najednou tam padalo letadlo a teď prostě spadlo. A jsme si prostě povídali, ježíš, to je hrozný, takových lidí tam umřelo. Pak najednou střih. Někde jsem prostě byl v takovém nějakém sklepě zamčeným. Nemohli jsme se dostat ven a prostě najednou jsme měli pocit, že tam prostě umřem. Najednou se střih. Najednou tam prostě byl takový obrovský autobus. Plný lidí, teď napral do takovej zdi, začalo to tam všechno hořet. Teď ty lidi vyskakovali, umírali. Říkám si, pane bože, a teď jsem se najednou probudil. Já vždycky, když se probudím z nějakého takového snu, který mě jako dostane, tak jako hledám ve snech skrytý významy. Otevřel jsem oči, okamžitě přišla odpověď, mě tím snem došlo, že vlastně na tom světě se lidi mají daleko hůř a že prostě umírají. A že já jsem tady a mám ten dar žít, když se vysel na nějakou depresi a prostě začnu zase žít, že jo. Takže já se na tohle můžu vykašlat z vysoka. Děkuju, moc krát děkuju za tady to porozumění. A to je asi tak to, no, takže já vlastně teďka tady nebudu nějak depresit. Najdu si nějakou zábavu. Zatím teda nevím co, ale já něco vymyslím. Uvidíme, no. Prostě jsem teď tady a hotovo. Tak si představ, byl jsem v bance hodinu jsem otvíral účet. Ale víš co, byla to jedna z nejlepších hodin, co jsem tady strávil, protože ta ženská, co tam byla za přepáškou, s ní byla taková prdelka. That's a boráč. Prat? Yeah. Prat. Prati. Boráč. Africa. Just check. I don't know. No. Looks like. Yeah. Tohle to je dobrá kávost, je prdel. Příjemná, taková pěkná slečna. I see what you're talking about. You're right, you're good fun. Are you planning on staying in Ireland long time? More than a year? Yeah, probably. Very good. Okay. I feel like I know you now. I'll have to talk like you. You're the first Czech I've met. Yeah? He's all laughing much. Yeah, because my English is, you know, not true English. That's it. Yeah, there's a nice bank. Konverzace v bance byla až překvapivě příjemná. Nicméně teďka mířím domů. Jo, ještě jsem se skočil koupit boty do práce. Berli. Teďka mířím domů, udělám si tam něco k jídlu a pak Bůh ví co dál. Volá mi kolega z práce, Martin. Ptá se mě, jestli nechci jít na nějaký sportovní něco, challenge nebo co. Já jsem nad tím moc nepřemýšlel, řekl jsem mu jo, jasný, jdu. A on jo, já tě naberu, za chvilku tam budu. Položil jsem telefon a najednou mi došlo, co jsem to vlastně řekl. Já jsem nikdy nebyl žádný sportovec, co tam vlastně budu dělat, pane bože. No nic, už jsem řekl jo, už to nejde odvolat, takže jdem se na to podívat. Království sportu do prdele, cože? Tady je baseball, tam jsou nějaký fotbaly, pane bože, ty vole. Golf, tady to je nějaký asi rugby. Tohle bylo hodně dobrý. Na to, že jsem na sporty levej, sice jsem to prohrál všechno, ale docela fajn. Galik, jako galic, galskej fotbal nebo něco takovýho. Tam spočívá pointa v tom, prostě trefit to takový vyvíčený brány, podobně jak má americký fotbal. No, nedal jsem to. Další spot byl rugby. To bylo úplně to samé, akorát se žešat tím míčem. I never keep this ball. Sure, look.
riffy vždycky z určitého stanoviště určitou jamu. Potom byl basketbal. Pak byl tenis. Na stejném principu byl pak baseball. Pak byl fotbal. Pak byl harlek, a to je irský sport s takovou pálkou a odbíjíš míčky. This is the one. Let's fucking go. Další sport byl golf a tentokrát byl, že tam byla vyvýšená jáma, to jsem musel trefit do ní, to jsem nedal ani jednou, na to jsem byl úplně levej. Další sport byl baseball. Já jsem se dnešek docela užil, nečekaně. Tak jsem tak dneska seděl doma, trošku jsem se nudil, tak jsem koukal na to, co jsem vlastně vytvořil posledních 8 dílů World of Life. A ve třetím díle jsem se dostal k větě, jsem sám sobě nechal takový poselství. A to znělo, když se budeš někdy sedět doma a kopat se do prdele, tak prostě vyraž ven mezi lidi. No a tak mě to došlo, že vlastně sedím doma a kopu se do prdele, takže mě napadlo, že prostě se půjdu podívat do hospody, no. Normálně jsem dneska v práci. Od Kimi dostal závěsy. A to je úplně pecka, protože tady těma oknama strašně táhne prostě dovnitř. The year is 1907. A piano player, that's me. Applied my trade in music halls from mid out to Battersea. Played at the old Acne Empire, at Gatties and Shepherd's Bush too. But the syndicates got a bit cheeky, and there was a mighty to do. Stejným způsobem, jakým jsem zavěsil tyhle závěsy, tak bych zavěsil i tenhle ten týden, co se udál. Byl takový zvláštní, ale já mám moc velkou radost, že jsem dokázal natočit video, i když jsem se necítil zrovna celý týden fresh. Mně nezbývá nic jiného, než se s tebou rozloučit. Já ti moc krát díky, že zase přišel. Jsem rád, že jsi mě v tom nechal samotného. Rozhodně přijďte příště, uvidíme, co na mě příští týden nachystá. Moc krát díky a uvidíme se.